Se starostou Miroslavem Krčilem jsme hovořili o systému financování ve školství, který je pro obce a kraje nepřijatelný. Spoustu let už se řeší peníze do školství, v listopadu dokonce proběhla stávka. Jak se tohle to všechno týká měst, hlavně poslední dobou? Tak ministerstvo školství v poslední době zveřejnilo své úvahy, že by část nákladů, především těch na nepedagogické pracovníky, chtěla převést na zřizovatele, to znamená na samosprávy, na obce, na města, na kraje. My to považujeme jako za naprosto nesystémové, protože tahle ta dvojkolejnost podle nás způsobí několik negativních věcí. Bude to mít negativní dopad samozřejmě do rozpočtů obcí a měst a samospráv, a samozřejmě i kraje, protože byť ministerstvo slibuje jakousi kompenzaci prostřednictvím rozpočtového určení daní, tak já musím říct, že z mých zkušeností z minula si vůbec nejsem jistý, že ta kompenzace bude v plné výši, a nevěřím v to. Vycházím ze zkušeností, které jako obce a města bohužel máme. A převádět takto odpovědnost ze státu na obce a na města je podle mě naprosto neférový krok. Druhý problém v té dvojkolenosti vnímám v samotném provozu a v samotném řízení těch škol, protože se tímto akorát bude prohlubovat a bude se vytvářet jakási hlubší propast mezi pedagogy a nepedagogy. A to si myslím, že je další špatná věc. My jsme se proti tomuto jasně a výrazně vymezili, protože takovýto nesystémový zásah do financování školství je prostě podle mě špatně. A myslím si, že bychom ty peníze měli hledat v rámci školství úplně jinde a ne odpovědnost přehazovat z Prahy na jednotlivé regiony a na jednotlivé obce a města. A setkala jste se i s panem ministrem, vyřešila něco tato schůzka? S panem ministrem jsme se potkali, ano, my jsme mu za samosprávy naše jaksi pochybnosti a výtky sdělili. On jasně uvedl, že ty úvahy jsou stále živé z jejich strany. V letošním roce se to podaří snad nějak ufinancovat, nicméně pokud by ministerstvo a vláda trvala, že v těch následujících letech opravdu dojde k tomu kroku a bude chtět ty nepedagogy, to znamená školníky, uklízečky a další pracovníky opravdu převést pod obce, tak si myslím, že to pro mnohé bude obrovský problém a já osobně si to vůbec, takovýto nesystémový krok v praxi nedokážu představit. Naopak, myslím si, že by ministerští úředníci se měli zajet podívat do konkrétních škol, sem k nám, do venkovských regionů, aby viděli, jaká je praxe a neposuzovali ty záležitosti pouze z Prahy někde od stolu.